Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 15a, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Čekají nás tady čtyři sloupečky příkladu, takže si trošku zatrénujeme. Jak to budeme dělat? Já budu brát cihličky a než řeknu výsledek, tak se pokuste to rychleji spočítat než já a ukázat na domeček do kterého cihličku uložíme. Ano? Tak. 14 minus 4. 10. 4 plus 3. 7. 8 minus 1. 7. 2 plus 8. 10. 3 plus 2. 5. Sedm minus nula, sedm. Dvě plus pět, sedm. Devět minus čtyři, pět. Devět minus dvě, sedm. Deset plus tři, třináct.

5, 15 minus 10. Bylo těžké. 5, 4 plus 6, 10, 7 plus 0, 7, 0 plus 13, 13. Takže doufám, že jste to stíhali. Nebo spíš, že jste byli rychlejší než já, takže nyní vám nebude dělat problémy počítat 12 plus 2, nebo 10 plus 2 rovná se 12, tam už jsem myslel na výsledek 15, bez 5 rovná se 10 a tak dále. Takže vám to rychle půjde a rychle to spočítáte.